Strana 37, cvičení 1, přečteme si zadání. Rozhodněte, zda jsou tvrzení pravdivá. Správnou možnost označte křížkem. Takže vidím zde tři úsečky: úsečku AB, úsečku CD a úsečku EF a čtu první tvrzení, tvrzení A. Úsečka XZ je grafickým součtem, úseček AB a, a CD. Tak, XZ je grafickým součtem, ale pozor. Aby to bylo grafický součet, tak ty délky úseček musí na sebe navazovat. A tady je délka úsečky AB, potom je tady mezera a potom délka úsečky CD. Takže ne, tohle není grafický součet. To je ještě nějaká úsečka k tomu, která tady mohla být přenesena. Není to grafický součet úseček AB a CD. Je to tak? Mhm, není, není. Tak, jedeme dál. Tvrzení B. Úsečka OR O, R, je grafickým součtem úseček CD a Ef. Na první pohled to vypadá, že ano. Já se ještě přesvědčím. A tak mě řídko, takže v milimetrech. Tohle to je 50 mm, přeneseno správně 50 mm, 40 mm, přeneseno správně 40 mm. Takže nic proti tomu. Tyto dvě úsečky tady a tato je jsou se, graficky sečteny tady je to tak? Výborně, tak jdeme na to. Tvrzenice úsečka KN K N je grafickým součtem úseček A, B, C, D a EF, takže všechny tři. No a já si vezmu teda zase to měřítko, milimetry 30 mm, ano, tohle by mělo být 50, ano, a tady jsme minule naměřili 40, ano, výborně, správně přeneseno, takže tady souhlasím, je to dobře, je to dobře, tak ale tohle to bych chtěl ještě procvičit, já jdu sem, tak, jdu, číst rok Úsečka EG je grafickým součtem úseček AB a, a CD. Tak, můžu to udělat pravítkem. Tak tady mám normální pravítko. 5 cm, 4 a půl cm. Ano, výborně tady proti tomu. Nic nemám, je to správně? Je to správně. na další. Úsečka EH, EH je grafickým součtem úseček AB a, a CD. AB, no jo, ale tady je zase mezera, tak to už nebudu ani dál kontrolovat. Není řešení? Mhm, taky. Tak, čtu dál. Úsečka GK, GK je s grafickým součtem úseček AB, CD a, a EF. Jo, ale zase je tady mezera mezi nimi. Takže ne. Řešení? Mhm, fajn a úsečka G je, takže G je, jenom sem, je grafickým součtem a pozor, tady už koukám všech tří. To taky není pravda. S grafickým součtem všech tří úseček je úsečka ne G je, ale GK. Takže bacha na to pozorně číst. G je, je grafickým součet jenom úseček AB a, a CD, takže taky není pravda. Aha, nenechal jsem se splést. No a tady už vidím mezeru. GK, ano, tady už vidím mezeru, to nebudu ani brát řešení. Výborně. Tak já si myslím, že jsme se procvičili v poznávání grafického součtu. Ještě můžete při tom přenášení, při té kontrole použít třeba kružítko. Takhle. Jo. Ale tady nám je to stejně k ničemu, protože tady je ta mezera. A to jenom ukazuje, že nemusíte používat jenom pravítko. Ale co je důležité, pozorně číst, protože třeba tady u toho, ne, tady, s tím G je, to byl pěkný chyták. Jo? Pozorně číst. Tak, dejte se do toho.